Raz, dva. Mám tady triple text. A slyšíš ten prskající mikrofon? Divné, co? Lebo já píšu hezky od stolu, sedím u něj a píšu od spodu, zachytávám školu, navštěvuju hospodu, v duchu na motoru, na motorkáře, prstokladně, nechtěj mě vidět a občas bývám na dně, v DNA mám snadně zapsáno Big Winner, nejsi Skinner, neuč holuby létat, nechci vás zavírat, ani potírat, tak teda dotírat a stírat, dlouho je dura. Přesto se nezakládám na základech z prostých, ale na těch prostých. Simple the best is business, business. Možná tam máte prachy, ale je to buzinec. Kde máte girls, kde máte ty holky? Slíknou se vám do klipu, ale necítím z nich vztahy. Ani nic, možná tak drogy v klipu jsou grogy. Hey Ronny Sy, jsem můj posluchač jak Goose Mane. Co můžeš říct, ty tvoje rapy jsou jak MC vyděrač. Citový flopy, sakrifice v přímém přenose. No ty si vážně nie dobrý a to je fakt smutný. Cítíš pravidelnost mých rýmů, lebo si hluchý. Radši se neptám, v rapu jsem jak Vietnam. Tichá voda, percepční schoda a žádná náhoda. Uhodím tě jak kulovej blesk. Říkej tomu třesk, proletíš sklem jak smek. Pakliže budeš připosraný mlčenlivý pes. Sorry, ale jazz bez. Nechal stýrat svou matku. Psychicky je mi z tebe blbě, psychoanalyticky opravím to za tebe, buď nadále ps. Jsem ten největší smrt a ty jsi hladovej krk. Pojďme v Chorvatsku krk, nebojím se. Myslím to dobře, takže zase napiju se a sejmu rabušíce. Nejdu nikam, vím, že v duchu skleňuješ něco jako potkan. Mrtko, jsem zasranej likan. Didio v tobě se směje jak invalidní cikán. Seš moje debka a teď budeš jak ostříhanej květák. Sorry jsem a byl jsem, budu čurák. Fuck, fuck, letím střehlav jako pták. Jsem zasraná iluminácká škola. Potvora ze dvora. Týpek z deprese, ukážu vám část svojí imprese. Jedu jako regrese, kde jsi byl ty, kdo tě zná. Když do prdele nevlezeš, je to jako easy běž. Easy běž. Valová ulička, upíří rej, no tak hej, já nejsem blbej, co pak chceš, chci tam jít teď hned, v době klekánic a prokouslej chrtů, 12 dnů, 12 hodin, 12 měsíčků, jedu magii večerů doma, nejsem v koma, nejsem žádná guma ani kunda, tebe sejmu, zase, lebo si tlustej jako prase, jak fatty pillow, jo.